Dobrý den. Deska, kterou držím v ruce, je důvod, proč jsme se rozhodli natočit toto krátké video. Jedná se o desku Knauf White One, první desku, která byla vyrobena s ohledem na udržitelnost. Udržitelnost ve smyslu zachování zdrojů, ale také udržitelnost ve smyslu zachování oboru. To znamená získání nejlepších technických i uživatelských vlastností. Název desky Knauf White One nebyl zvolen náhodně. Jedná se totiž také o desku, která byla vyrobena s ohledem na dlouhodobé cíle firmy Knauf v oblasti životního prostředí. Především je to neutrální uhlíková stopa do roku 2045, tedy 5 let před nabytí platnosti Pařížského protokolu. Dále je to snížení spotřeby vody a v neposlední řadě již jmenovaná udržitelnost. Deska Knauf White One se vyrábí v tloušťce 12,5 mm, v rozměrech 1250 mm x 2000 mm, originální hrana je v provedení AK, příčná hrana v provedení FK. Kromě názvu ji poznáte zcela jednoznačně také podle zeleného popisu. Udržitelnost je věcí naší současné nebo budoucí volby a deska Knauf White One je jedna z možností a někdo musí být první.